To ne, oni nechcou jít pičku, ale to je jako zase... Vím, jako... Sánko! To, tak to odkopni klidně, ty lepší obránci by to odkopli, když si v nebezpečí. Nestavuj, Jirko! Ano! Pojďme teda!
Ano, ano, dostal vyrobí, pojď dostal, ano. Za
neboj se hrát. Jirko! Hraj, hraj! Nečekejme na vys! Dobře ho dělat. Na tom příště. Pojďme bojovat, Bohemka! Tohle je strašně málo! Strašně málo! Každý z vás prohráváte osobní souboje! Ano!
Ano. Dej, ano. Půjdu vám na Jiro. Stačí, ten bod. Prostě posílou, pane, trošku jo. Dobře, dobře.
Halo. K sobě, obránci, k sobě. Halo. Teď bez faulu, teď bez faulu. Můžu? Zara. Peky. Otáči, celý. Zobacz,
Slušný, slušný. Ano, pojď, pojď! Ano. Po desátku, ten obránce se na ně ani nekouká, on to přihraje. Pojď, jsou nervózní. Jeden dobrý, pojď. Musíš se propojit s očima s tím obráncem, Billy. Hlava! No pojď! Pojď rád. Pojď jedno, pojď jedno, pojď, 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 dobej! Vůbec! To je strašně málo. No pojď! Prava noha, prava noha! Ospo, to je hrozná škoda. Jsme tam mohli být. Jsme mohli být tam, kde jsem být, vole. Pojď, Edolin, jdeme. Ospo, rozjeď. Přišo. Podpora, Larry. Ano. A ty, vole.
Výborně. Listy zase. Ano, a jde druhá. Výborně. Hraj. Ano. Jde se per, výborně. To je nádherný, škoda, proč tam nejde? Jdej! Faul! Jo, ještě hraj. Ano! Odskakujeme někdo!
Dane, chtěj! Pojď! Hezky. Ano, dohraj to, dohraj to! Výborně, pojďme s tím, ano, doli! Uhraj tu lišáčku, krásně! Ano! Dobře jdeš, ale lišáku, dobře jdeš! Ano! Jo, to spadne, až to nahodí. Cože, pojď! Dobrý balon, Kiri! Můžu to pojď ty udělat? Jo. Ano! Skvěle, Dane! Dane, zůstaň! Dane, odskoč, roztáhni to, dělej sušo, až ke mně, pojď. Jo, jdeš do středu, jo? Do druhý, do druhý! To bylo lepší, vole. To je teda ležerný, to je Ano, Dane, ano, Dane! Výborně! Hej, otočte to, máte tady Patrika! Dobře, Marta, ano, podívej to by. Hala. Taky, udělá jo. Sáda. Rychlost. Dobrý, skvělý, ale dobrý. Ano, rej. Konečně. Výborně, Dana, skvělý. Dana, Dana. Ano, Mari. Ano, ano, ano. Levo, no. Nemůže to dát. Rozhodčí, vystřídáme. Yeah.
Ano. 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 Ale
Dan. Výborně. Běž, pusti to. Kombinujme, přesně, výborně chlapci, to je ono. Ano! Máš jít do zádu, máš jít. Jo!
Hrozně těžce se mi ten zápas hodnotí, výsledek vypovídá jednoznačně, ale myslím si, že první poločas jsme si nezasloužili prohrát, kluci hráli, troufnu si říct, lépe než super. První poločas z naší strany byl velmi dobrý, bohužel skončil 3-1. Z mýho pohledu, prostě jsme ten poločas prohráli nezaslouženě, ale ten zápas rozhodl detail. Jsme vlastně první minutu jsme prochrápali s jednoduchou ztrátou, prostě se soupeř dostal do vedení. Pak jsme teda po dobrý standardce vyrovnali, ale opět zase dostali jsme góla ze standardky, dostali jsme góla z penalty, kterou jsme nedohrávali. Náš gólman nám vyrazí penaltu, my to nedohráváme. Prohráváme 3-1, ale myslím si, že jsme ten poločas odmakali, odbojovali, že jsme měli lepší pohyb, víc jsme drželi balón, bohužel jsme některé situace nedohráli, minutu před poločasem jsme skvělý break neproměnili. Do druhého poločasu jsme šli s tím, že se s tím pokusíme něco udělat, že dáme rychlýho góla, vememe jim sebevědomí, třeba to otočíme. No a místo toho, aby jsme jdeme 2-2 na gólmana, dali na 2-3, tak dostaneme po první řadě po nepřerušený hře, ale po haluzi od praporku, od tyčky góla na 4-1 a pak hnedka po zápěti po naší chybě je místo toho 2-3-5-1 a pak už jsou prostě převrcové kvality. My jsme od 60. minuty pletli nohama, byli jsme všude pozdě, nepodrželi jsme balón, ztráceli jsme jednoduché věci a soupeř potom samozřejmě proměnil hromadu šancí, který si jako se zaslouženě samozřejmě vypracoval. Takže na prvním polčasu bych chtěl postavit další výkony a soupeři gratuluju k vítězství, protože se to pak ke konci jednoznačně zasloužilo. A pohybově a technicky na tom bylo. Tak myslím si, že jste ukázali hosté, že jste tam, kde jste po právu. Já jsem na to kluky hlavně připravoval, protože si pamatuju ten loňský zápas, kdy jste nás potrápili, když jsme hráli spolu s Meteorem. Myslím si, že to děláte velice správně. Ty kluci to nevzdali za jakýhokoliv stavu a bojovali jste do poslední chvíle. To se snažím já do našich nahustit. První poločas byl jednoznačně váš. My jsme se s tím nedokázali absolutně vyrovnat. Budu to brát jako náš nejhorší poločas v sezóně určitě, protože jinak to bylo absolutně správně. A zároveň nechci se tam bavit o nějakých penaltách, nebo to mi nepřísluší, nerad hodnotím rozhodčí. Nicméně určitě nám pomohlo ze standardky gól na 2-1 a vlastně nějaký prostřídání, protože opravdu dneska vyloženě nejsem spokojený se svým výkonem, ani jako s týmovým výkonem. Opravdu, myslím si, že to řadí mezi, i když ten výsledek tomu nenapovídá, ale myslím, že nejhorší naše utkání, ale je to i kvůli vám, protože to, co jste nám dovolili, samozřejmě. Tak dneska začnu odmačit. Že jedeme novým autobusem. To je čestnější, samozřejmě jsme krásným autobusem. Nebudu zastírat, že jsme si sem jeli pro víc bodů, než si nakonec vezem. Začnu mačíma teda. Jenom tak opatrně se dá říct po prvních 10-15 minutách, kdy mladší dorost tady hrál tak jakž tak vyrovnanou partii. Samozřejmě nemůžu zapomenout na to, že prohrával hned v první vteřině snad 1-0. Povedlo se jim vyrovnat, no ale postupem času bylo čím dál víc znát, že prostě ten soupeř je lepší, fotbalovější a tomu taky odpovídá výsledek.
můžeme vlastně děkovat i brankáři Seidlovi, který v podstatě chytil dvě penalty, i když z jedný teda z dorážky ten gol padnul, což je chyba zbytku týmu nebo hlavně obrany. Ale není co u těch mladších, není co řešit, to bylo vlastně jednoznačný. 90% zápasů, to prostě průběh patřil domácím a zaslouženě získali všechny body. Zápas starších